Bože, začínáme nový den. S prvními paprsky slunce, které proniknou do našeho vědomí a zraku. Při otevření očí. Kéž vnímáme i světla tvoje duchovní. Kéž o něm svým chováním, svým jednáním, myšlením a cítěním vydáváme svědectví. Kéž jsme světlem pro ty, kteří o tobě nevědí, kteří tápají v temnotě a v plošeru. Kéž naše myšlení a cítění, jednání a chování je obrazem člověka, který žije ve světě. Bože, Kriste, dej nám dar lásky, prosíme tě na kolena. Neboť láska je světlo, které žádná tma nemůže utlumit. Dej nám dar lásky. Který rozzáří naše srdce. A učiní z nich šperk nejkrásnější. A bude potom tak snadné odolávat temným energiím zloby. Chaosu. Nevydávat myšlenku chmurnou, kritickou, neláskyplnou, neláskyplné, hrubé, odsuzující slova. Kriste, Bože náš, prosíme tě o dar lásky, abychom mohli obdarovávat ostatní. Abychom je neboleli v jejich životě. Hlavně, abychom neboleli tebe ve tvém srdci. Aby se naše city, myšlenky a slova nezadírali do tvého vědomí jako trnová koruna, kterou ti kdysi nasadili tvoji popravči. Uzavřel jsi k utrpení Golgoty. Ale my víme, že ti utrpení Golgoty můžeme prodlužovat svým stavem. Kriste,
dej nám dar lásky. Aby to, co z našeho srdce, z naší mysli i úst vychází, byly krásné květiny, plné omamné vůně. Udivující svou krásu. Aby ti padali k nohám do tvých dlaní. A jako políbení lásky. Aby ověnčili tvoji hlavu a utkvěli na každém místě, do kterého se zaryl kdysi dávno trn golgotské koruny. Každé nelásky plné, hněvivé a zrádné myšlenky, slova, skutku i myšlenky, které jsem vydal já i jiný člověk. Jenom tak to budu hoden prosit o dary také pro ostatní. Jenom tak to mne Bůh může plně slyšet, když volám o pomoc pro zemi, pro své blízké a ostatní. Jak jinak nemůže slyšet Bůh? Jak nemůže slyšet? Když svými myšlenkami a city bičují jeho syna a do jeho vědomí sázím trnovou korunu nelásky, nenávist. Nebo lhostejnosti. Bože, přijmi moje myšlenky pokání a kajícnosti. Za celý můj život. Ukaž mi prosím tě místa, kde jsem tě poranil. Neboť moje vědomí je hrubé. Můj zrak je stále slab. Nedokáže je vidět, abych tě mohl poprosit o odpuštění a abych pochopil, jak mnoho dlužím tobě, lásce, všem bytostem jsou cená. A také sobě samému. Protože pokud
zůstane můj dluh na lásky nevyrovnán. Nebudu nikdy šťasten. Není většího daru, než je láska. Bože, dej lásku všem, kteří ji nemají. Bože, prosíme tě, dej lásku těm, kteří chodí temnotou. Bože, prosíme tě, dej lásku temnotou.